Kratom může vyvolat epileptické záchvaty. Neurologové z Ostravy popsali první varovné případy. Tak zní titulek článku, který 18. září 2025 vyšel na portálu Zdravotnický deník. Okamžitě mě to praštilo do očí, jelikož pár historek na toto téma jsem postřehl i v online prostoru. Je to legitimní obava, které bychom měli věnovat pozornost. Opravdu tady je souvislost mezi užíváním kratomu a epileptickými záchvaty, nebo je to jen další mediální zkratka a bouře ve sklenici vody? To vše si rozebereme v dnešní epizodě podcastu Kognitivní svoboda od Československé asociace za kratom a psychomodulační látky. Dobré ráno, odpoledne nebo večer, vážení posluchači, od mikrofonu vás zdraví Pavel a Slavo. TLDR, môže kratom spôsobiť epileptický záchvat? Krátka odpoveď znie, je to vzácné, ale áno, môže. Je tam ale také veľké ale. A práve tým ale sa dnes budeme zaoberať. Riziko totiž to nie je pre všetkých ľuďoch rovnaké. A takmer vždy súvisí s veľmi špecifickými a často predvídateľnými rizikovými faktormi. Dnes se tedy dozvíte. Velmi stručně si řekneme, co je to kratom a jak komplexně působí na mozek. Dále si vysvětlíme, co přesně znamená epileptický záchvat a jak se liší od epilepsie. Poté se ponoříme do vědeckých důkazů a kazuistik a ukážeme si, za jakých okolností může kratom záchvat vyvolat a za jakých jiných okolností je to naopak vysoce nepravděpodobné. A čo je najdôležitejšie, rozoberieme si tie kľúčové faktory, ktoré to riziko dramaticky zvyšujú. A z toho potom odvodíme praktické princípy znižovania rizik, takže harm reduction. A na záver si prejdeme aj základy prvej pomoci, takže čo robiť, keď niekto vo vašom okolí takýto záchvat dostane, nech už je príčina akákoľvek. Ještě než se do toho pustíme, jedno zásadní upozornění. Informace v tomto díle v žádném případě nepovažujte za lékařské rady. Tento podcast neslouží k diagnostice ani k léčbě. Pokud se u vás nebo u někoho ve vašem okolí objeví akutní zdravotní stav, neváhejte a volejte linku 155 nebo 112. Upozornění. Tento podcast slouží výhradně k informačním a vzdělávacím účelům. Jeho obsahem není nabádání k užívání psychomodulačních látek, porušování zákonů České republiky ani k jakémukoliv nelegálnímu či nebezpečnému jednání. Vydavatel ani autoři nenesou odpovědnost za individuální interpretace či jednání posluchačů vycházející z obsahu tohoto podcastu. Doporučujeme posluchačům konzultovat zdravotní nebo právní otázky s příslušnými odborníky. Dobře, pojďme na to. Nejprve si v rychlosti připomeňme, co to je kratom. Pro podrobnější informace si poslechněte jeden z našich předchozích dílů, kde toto téma probíráme do hloubky. Odkaz naleznete v popisku epizody. Dnes se ale omezíme jen na to nejdůležitější pro naše téma. Kratom je prášek z listů stromu Mitragina speciosa. Obsahuje zhruba 40 různých alkaloidů, z nichž hlavní jsou mitraginin a 7 hydroxymitraginin. Jeho účinky sú výrazne závislé od dávky. A to je teraz kľúčové. V mozgu sa síce čiastočne viaže na opioidné receptory, ale týmto zďaleka nekončí. Ovlivňuje aj ďalšie systémy. Adrenergný, podobne ako adrenalín, serotoninový a dopamínový. Práve táto farmakologická komplexnosť je dôvodom, prečo sa jeho účinky môžu líšiť od klasických opioidov a prečo môže za určitých okolností ovplyvniť elektrickú stabilitu mozgu. V nižších dávkach býva skôr povzbudivý a v tých vyšších naopak sedatívne analgetický. Přesně. Někteří odborníci přirovnávají jeho profil nežádoucích účinků, jako je zrychlený tep, neklid a třeba právě někdy i ty záchvaty, k léku zvanému tramadol, který taky působí na více systémů najednou a je o něm dobře známo, že může snižovat záchvatový práh. A ještě jedna věc, při dlouhodobé a nadměrné konzumaci se na kratomu tvoří závislost, což je v souvislosti s rizikem záchvatů naprosto zásadní. OK, to by bol kratom. Aby sme pochopili súvislosť, musíme si teraz precízne definovať, čo je to epileptický záchvat. Často sa používa prirovnanie elektrická búrka v mozgu a to je docela trefné. Predstavte si, že neuróny, teda nervové bunky, si za normálnych okolností posielajú signály usporiadane a koordinovane. Pri záchvate ale dôjde k takému skratu a zrazu sa ich obrovské množstvo vypustí chaoticky, príliš rýchlo a naraz.
Tento náhlý abnormální výboj elektrické aktivity se navenek může projevit mnoha způsoby. Většina lidí si u slov epileptický záchvat představí to drama, že člověk spadne na zem, stuhne, celé tělo se mu začne zmítat v křečík, začne slintat a podobně. Tomu se odborně říká generalizovaný tonicko-klonický záchvat. Ale záchvat může vypadat i mnohem nenápadněji, třeba jako chvilkový výpadek pozornosti, takový to čučení do blba, nebo záškubama ruky, případně zvláštními čichovými nebo zrakovými věmy. A ještě třeba nějakými automatickými pohyby, například mlaskáním. A tuto je to dôležité rozlíšiť. Jeden záchvat sa nerovná epilepsii. Záchvat je jednorazová udalosť. Môže byť tzv. Vyprovokovaný nejakými aktuálnymi podnetmi, u detí to vie byť napríklad vysokou horúčkou, u dospelých extrémnym nedostatkom spánku, úrazom hlavy alebo práve účinkom niektorých látok. Záchvat môže vyvolať ako intoxikácia látkou, tak aj jej náhle vysadenie u závislého človeka, čo je veľmi typické napríklad pre alkohol. Epilepsie je naproti tomu chronické neurologické onemocnění, při kterém má mozek trvalý sklon tyto záchvaty vytvářet sám od sebe, opakovaně a bez zjevné vnější příčiny. Těm se říká záchvaty neprovokované. Důležité je si uvědomit, že každý člověk, i ten naprosto zdravý, má určitý záchvatový práh, což je pomyslná hranice, za kterou už mozek není schopen udržet svou elektrickou aktivitu v normě. A některé faktory, včetně psychoaktivních látek, mohou tuto hranici dočasně snížit. A prečo sú tieto záchvaty nebezpečné? Teda okrem rizika pádu a zranení? Pretože sa niekedy môže rozvinúť tzv. Status epilepticus. To je život ohrozujúci stav, kedy záchvat trvá príliš dlho. Orientačne dlhšie než 5 minút. Alebo keď sa záchvaty opakujú tak rýchlo za sebou, že sa človek medzi nimi nepreberie k plnému vedomiu. Mozog je v extrémnom strese, spotrebováva obrovské množstvo energie a kyslíku a pokiaľ sa rýchlo lekársky nezasiahne, môže dôjsť k trvalému poškodeniu neurónov. Preto je v takomto prípade nutné okamžite volať 155. Základy teda máme. Zpátky k naší hlavní otázce. Co nám říká věda o spojitosti kratomu a záchvatů? Zatím máme k dispozici hlavně data z toxikologických center, systematické přehledy a jednotlivé případové studie, takzvané kazuistiky. Tyto zdroje se shodují v jednom. Ačkoliv to není běžný jev, kratom skutečně může být spojen se vznikem záchvatu. Je tu ale jeden zaujímavý rozpor v dátach. Správy z toxikologických centier v USA, ktoré zbierajú hlásenia o otravách, uvádzajú záchvaty ako jeden z častejších vážnejších prejavov. Na druhú stranu, niektoré vedecké prehľady dochádzajú k záveru, že dôkazy pre priamu príčinnú súvislosť sú zatiaľ nedostatočné. Ako je to ale možné? Ten rozpor má docela logické vysvětlení. Hlášení z praxe, třeba od záchranářů, často popisují reálné situace, kde je ale přítomno mnoho dalších faktorů, typicky třeba další užité látky. Vědecké studie pro prokázání příčinné souvislosti ale vyžadují čistá data, tedy kompletní lékařské záznamy a toxikologické testy, které v případech s kratomem často zkrátka chybí. Právě tato nečistota dat nám ale sama o sobě něco důležitého říká. Riziko se objevuje především v komplexních situacích, nikoli při jednoduchém, zodpovědném užívání. Hlavný mechanizmus, o ktorom sa uvažuje, nie je ten, že by kratom sám o sebe v úvodzovkách zapínal záchvaty u zdravých ľudí. Skôr funguje ako faktor, ktorý môže znížiť daný práh záchvatu. Mozog sa stane náchylnejším k elektrickej nestabilite. Potom už stačí len menší dodatočný podnet, napríklad daná nevyspanosť, dehydratácia alebo iná látka. A takto sa môže ten záchvat spustiť. Na základě dostupných kazuistik a přehledů můžeme riziko rozdělit do přehledného modelu. Představte si to jako 4 takové pilíře rizika. Čím více těchto pilířů se v vašem případě sejde, tím vyšší je pravděpodobnost problému, potažmo záchvatu. Poďme si ich teda prejsť. Tento model je najdôležitejšou praktickou informáciou z celej dnešnej epizódy, pretože vám umožní zhodnotiť vlastnú mieru rizika. Za prvé, individuálna zraniteľnosť. Tým myslíme prítomnosť diagnostikovanej epilepsie, histórie záchvatov, úrazov hlavy alebo iné neurologické ochorenia. Zahrňuje aj skryté, nediagnostikované predispozície, napríklad vrodené anomálie v mozgu. Za druhé, vzor užívání. Tím odkazujeme na dlouhodobé každodenní užívání vysokých dávek kratomu, což samozřejmě vede k závislosti. V
těch kazuistikách se hovoří o desítkách gramů denně, někteří rekordmani dávali i přes 100 gramů. Rizikové jsou také samozřejmě silné extrakty a třeba syntetické 7-OH, což je kapitola sama o sobě. Za třetí, polysubstituční užívání. To je ten úplně nejvýznamnější rizikový faktor a znamená to kombinace kratomu s jinými psychoaktivními látkami. Zvláště nebezpečný je samozřejmě alkohol, benzodiazepiny a další látky snižující záchvatový práh, třeba tramadol nebo některé stimulanty. Keď počujem, že 100 gramov denne, tak ma normálne zježilo na chrbte. Ale za štvrté, užívanie kratomu z neovereného zdroja bez laboratórnych testov. Produkt môže byť kontaminovaný ťažkými kovmi alebo baktériami. Či v najhoršom prípade aj úmyselne obohatený inými nebezpečnými látkami, ktoré môžu samé o sebe riziko záchvatu zvyšovať. Tento model jasně ukazuje, že to riziko prostě není statické. Člověk s epilepsií, čili pilíř 1, který by užil malou dávku laboratorně testovaného kratomu, což znamená, že pilíře 2 a 4 chybí, má paradoxně nižší riziko než zdravý člověk, který zkombinuje vysokou dávku neznámého extraktu třeba s alkoholem. Tam jsou přítomny ty pilíře 2, 3 a 4. Rizikové faktory se totiž nesčítají, ale násobí. Dobre, teraz sa ale pozrieme podrobnejšie na tie najdôležitejšie piliere. Začneme tým najkritickejším, polysubstančným užívaním. Jeden systematický prehľad publikovaných kazuistik zistil, že v 71% prípadov záchvaty spojené s kratomom neboli len kvôli užitiu kratomu samostatne, ale práve kvôli tej kombinácii s ďalšími látkami. A to je drvivá väčšina. Z toho naprosto vyčnívají dvě kombinace, které jsou obecně považovány za nejrizikovější. První a vůbec tou nejnebezpečnější kombinací jsou benzodiazepiny a kratom. Benzodiazepiny to jsou léky na předpis proti úzkosti nebo na spaní. Známe je pod názvy jako Xanax, Neurol, Lexaurin, Rivotril, Diazepam a tak dále. Ty léky tlumí centrální nervový systém, což potom násobí riziko útlumu dechu a předávkování. A tuto nejde iba o ten útlm. Existuje aj ďalší skrytý mechanizmus. Kratom môže v pečení, teda v játrech, blokovať enzymy, ktoré sú zodpovedné za odburávanie benzodiazepínov z tela. To v praxi znamená, že aj bežná dávka môže v tele zostať dlhšie a dosiahnuť toxických hladín, pretože telo ju nedokáže efektívne spracovať. Dáta z amerického CDC ukázali, že benzodiazepíny boli prítomné vo viac než 22% smrteľných predávkovaní spojených s kratomom. Nebezpečnejšia je už len kombinácia s heroínom alebo fentanylom. A teraz k pilieru číslo 4, ktorý je často podceňovaný. Neznámosť produktu, kvality a neregulovaný trh. Tuto číhajú dve hlavné hrozby. Kontaminácia a falšovanie. V produktoch môžu byť, a v niektorých prípadoch aj boli, nálezy ťažkých kovov, ako je napríklad olovo a nikel. No a potom sú tu baktérie salmonely. Tento problém ale čoskoro vyrieši regulácia. A ještě tu je jeden vzácný případ, a to záchvat při abstinenci. Tady ale musíme být velice přesní. Seznamy typických abstinenčních příznaků po vysazení kratomu, které připomínají spíše mírnější chřipku nebo mnohem mírnější abstinenční příznaky po opiátech, záchvaty obvykle neuvádějí jako běžný symptom. Nejedná se tedy o klasický abstinenční záchvat, jaký známe třeba z náhlého vysazení alkoholu nebo benzodiazepinů u těžce závislých. Nicméně v kazuistikách je popsán případ, kdy se první záchvat objevil právě po vynechání dávky u dlouhodobého uživatele kratomu. Jak to tedy chápat? Najlepšie si to predstaviť takto. Mozog dlhodobého užívateľa vysokých dávok si na neustálo prítomnosť kratomu zvykne a prispôsobí tomu svoje chemické procesy. Vytvorí si tzv. Neurochemickú barličku. Náhle odstránenie tejto barličky môže celý systém dočasne destabilizovať. V tomto krehkom a nestabilnom stave je mozog oveľa náchylnejší k akémukoľvek narušeniu a teda k vzniku záchvatu. Nejde o priamy abstinenčný príznak, ale skôr o prejav akútnej nestability systému, ktorý môže záchvat vyprovokovať. A v tejto konkrétnej kazuistike bral dotyčný taktiež tramadol, čiže ťažko určiť toho hlavného viníka. Takže zhrnuto, největší nebezpečí nepředstavuje kratom samotný v rozumných dávkách, ale jeho rizikové užívání. Především kombinace s jinými látkami a konzumace neověřených a netestovaných produktů.
A samozřejmě, pokud má někdo k záchvatům vrozenou nebo získanou náchylnost. Ešte by sme ale mali spomenúť jednu vec. Aj keď človek dodrží všetky pravidlá, medicína pozná termín idiosynkratická reakcia. Je to vzácna, nepredvídateľná reakcia na látku, ktorá nie je závislá na dávke a vyskytuje sa len u malého zlomku populácie. Je spôsobená špecifickým, často geneticky daným nastavením metabolizmu daného jedinca. Túto reakciu nejde úplne popredu odhadnúť a teoreticky ju nemôžeme ani vylúčiť pri nízkych dávkach. Je to ale naozaj veľmi vzácne. Z toho všeho, co jsme probrali, teď můžeme odvodit jasné a praktické principy, jak rizika co nejvíce snížit pro ty, kdo se přesto rozhodnou kratom užívat. Zkrátka, zásady harm reduction. Užívajte čo najnižšiu dávku pre váš požadovaný účinok. Vyhýbajte sa vysokým dávkam, extraktom a enhanced produktom, kde je koncentrácia alkaloidov umelo navýšená. Pravidlo druhé, robte si pauzy. Neužívajte kratom každý deň. Pravidelné pauzy sú najlepšou prevenciou vzniku závislosti a udržujú nízku toleranciu. Tým sa vyhnete potrebe zvyšovať dávky. Pravidlo třetí a to nejdůležitější. Nekombinujte kratom s alkoholem a benzodiazepiny. To je opravdu ruská ruleta s vlastním zdravím. Pamatujte na těch 71% případů záchvatů. Pravidlo čtvrté, pokud máte epilepsii, kratomu se raději fakt vyhněte. Prodělali jste-li v minulosti záchvat nebo úraz hlavy, nebo třeba berete léky, které ovlivňují centrální nervový systém, riziko je pro vás opravdu neúměrně vysoké. Pravidlo 5. je zamerané na postupné vysadzovanie. Pokiaľ ste na kratome závislí a chcete prestať, znižujte dávky postupne. Náhle vysadenie môže systém destabilizovať a tým pádom navodiť záchvat. A pridám taktiež aj pravidlo 6., ktoré bude našťastie vynútené zákonom. Tak či tak je zodpovednosť na vás a potrebujete poznať svoj zdroj. Požadujte od predajcu laboratórne testy na obsah alkaloidov, ťažkých kovov a mikrobiologickú čistotu. Jedine tak máte aspoň nejakú istotu, čo do seba dávate. Výborně, a protože se bavíme o záchvatech, je docela důležité, aby každý věděl, jak poskytnout první pomoc. Tyto zásady první pomoci mohou opravdu zachránit život, ať už je příčina toho záchvatu jakákoliv. Najprv si ale povieme, čo nikdy nerobiť v takomto prípade. Za prvé, nič nevkladajte človeku do úst. Žiadny kapesník, peňaženku, lyžičku. Človek v krči má extrémne silný skus a mohol by vám vážne poraniť prsty alebo si poškodiť zuby. Hrozí taktiež vdýchnutie predmetu a udusenie. Za druhé, nesnažte sa človeka držať alebo obmedzovať jeho pohyb. Krče majú obrovskú silu a mohli by ste mu spôsobiť vyklbenie alebo prípadne aj zlomeninu. A teď teda co dělat, když má někdo ve vašem blízkém okolí záchvat? Tím hlavním je zachovat klid. Vaším úkolem totiž není záchvat zastavit, to ani vlastně nejde. Vaším úkolem je zajistit, aby se dotyčný během něj nezranil. A tady je jednoduchý návod na to, jak to udělat. V prvom rade sa okamžite pozrite na hodinky. Zistite, kedy záchvat začal a dĺžka trvania je práve kľúčová pre rozhodnutie, či zavolať záchranku. Pak také vyčistěte okolí. Odstraňte z blízkosti daného člověka cokoliv, o co by se mohl zranit. Hrany stolu, židle, sklo a tak dále. Vytvořte mu bezpečný prostor. Následne podložte hlavu. V momente, kedy dotyčný alebo dotyčná leží, podložte hlavu niečím mäkkým. Bunda, batoh, ak máte vankúšik, tak pokojne. A tým zabraníte nejakému poraneniu hlavy o zem. Taktiež môžete uvoľniť aj tesné oblečenie okolo krku. Jakmile je po křečích, opatrně přetočte daného člověka do zotavovací neboli také stabilizované polohy, to jest na bok. Tím uvolníte dýchací cesty a zabráníte vdechnutí slin nebo zvratku a případně tedy i udušení. Záchranku volajte vždy v situáciách, ktoré následne vymenujem. Ak záchvat trvá dlhšie než 5 minút, ide o prvý záchvat v živote, záchvaty sa opakujú, prišlo k zraneniu, keď má problémy s dýchaním, alebo sa jedná o tehotnú ženu, diabetika, prípadne sa tento záchvat stal vo vode. A pokud už tu záchranku voláte a víte, že daný člověk užil kratom nebo vlastně jakékoliv jiné látky, je naprosto zásadní tuto informaci záchranářům sdělit. Nejde o udávání či bonzování, ale o záchranu života. Pomůže jim to totiž s diagnózou a volbou té správné léčby. Tak jo, poďme si na úplný záver zhrnúť to najdôležitejšie. Za prvé, áno,
Vedecky podložená súvislosť medzi užívaním kratomu a záchvatmi existuje a je zdokumentovaná. Nejedná sa o mýtus, je to fakt. Za druhé, toto riziko ale není pro všechny stejné. Je extrémně nízké při občasném a zodpovědném užití nižších dávek čistého kratomu u zdravého jedince. Dramaticky ale roste s přítomností rizikových faktorů, které jsme popsali v našem modelu 4 pilířů. Za tretie, a to si prosím odneste ako hlavnú myšlienku, absolútne najväčším rizikovým faktorom, ktorý násobí všetky ostatné nebezpečenstva, je kombinácia kratomu s inými psychoaktívnymi látkami, a hlavne s alkoholom a benzodiazepínmi. Takže to hlavní poselství z dneška zní. Největší nebezpečí nepředstavuje kratom samotný, pokud je užíván zodpovědně. Největší hrozbou je jeho rizikové užívání, čili vysoké dávky, závislost a předně jeho míchání s jinými látkami a konzumace neověřených produktů nebo silných extraktů. Podtrženo sečteno, dúfame, že vám dnešná epizóda pomohla v lepšej orientácii v tejto zložitej téme a poskytla vám aj nástroje, ako sa zachovať čo najbezpečnejšie a najzodpovednejšie. A to je od nás pro dnešek vše, jako vždy děkujeme za pozornost a těšíme se na slyšenou u dalšího dílu podcastu Kognitivní svoboda. Zdroje jako vždy naleznete na našem webu, od mikrofonu vás zdraví Pavel a Slavo. Majte sa krásne a užívajte život.